První rozpadly v mladších dorostenek poplava. Nejvíce klánov Hotáková, klub sportovního plavání Klana. Na dvojce Gabriela Vránová, sportovní oddíl plavání Kolín. Na trojce Alena Švábková, Slavia a Plzeň. Na čtyřce Tereza Bujárková, Olin Práv. Na pětce Johana Jelínková, klub sportovního plavání Kladno. Na šestce Veronika Píclová, Slavia a Plzeň. Na sedmice Adéla Secká, KR Sport Teplice. A na osmice Anna Hazelbergerová, Plavecký klub Litvínov.